Dneska si opět budeme hrát! Hurá! Je a na co, Kájuško? Vidíte tady tyhle hračky? To jsou Bambuláčkovy hračky a je jich celkem 10. A my si s nimi dneska zahrajeme na schovku. Já je tady ve studiu, ale i mimo studio schovám a ty, Bambuláčku, je budeš hledat. Super! Miluju hru na schovku! Tak, Bambuláčku, začni počítat a já jdu schovávat! Najde Bambuláček všechny hračky? Koho schovám jako prvního? Takže by dinosaura. Tak kam pak tě schováme? Dinosaurus je pořádně schovaný a teď schovám třeba míček. Tak kam s tebou? Já ho schovám někam do boxíku. Takže by do oranžového. To ne, já ho schovám do toho modrého. Jak tam je ten lev? A je tam. Teď schovám sebe. Ale kam? Kam tak tě dám, Kájo? Už vím. Já tě dám na tabuli. Neříkejte to Bambuláčkovi. Už mám schovaného dinosaura, míček a Káju. A co pak schovám teď? Jo, Bambuláčkovo popelářské auto. To je jeho oblíbené. Ale kam pak ho dám? Tady ve studiu už moc místa není na schovávání. Už to mám. Gádovi, za počítadlo. Tak já jdu. Ve studiu už jsem schovala 4 věci, takže nám jich tady zbývá ještě 6. A já tady ve studiu schovám ještě jednu poslední věc. Máme tady Bambuláčka, toho ne, pistolku, kreslící tabuli, pana Bullwinkla, letadlo a kolečko. Já schovám letadlo, to tady Bambuláček určitě nenajde. Místo. Tady ho Bambuláček určitě hledat nebude. Ve studiu už nic schovávat nebudu. Teď se vydám někam jinam. A jako první schovám tuhle pistolku. A mám tě! Je, tady je dobrá schovka. Tady schovám Bambuláčkovou pistolku. Pipap! Ahoj, pistolko, papa! Pistolka je schovaná. To určitě Bambuláček nenajde. A teď schováme pana Bullwinkla. Tak pojď, jdeme! Tak kam pak tě schováme? Tam ne, tam by ses nevešel. Do koše? To ne, to bys byl špinavej.
Jo, to je to správné místo. Tam tě schováme, tam tě Bambuláček nenajde. Tak pojď, jdem. Tak si pojď zajezdit. To je super schovka a já jdu schovat další věc. Máme tady poslední tři věci. Bambuláčka, kreslící tabulku a kolečko. Tak co pak schováme teď? Jo, tuhle tabulku. Ale ještě předtím, než ji schovám, tak si na ní něco namaluju. Srdíčko pro Bambuláčka. Jdeme ho schovat. Tady bych mohla schovat tu tabulku. Tady jí Bambuláček určitě hledat nebude. Pořádně jí zahrabu mezi kostičky. A je to super! Tak jdu pro další věc. Ahoj! Je, ahoj žabáku! Tady k tobě schovám Bambuláčkovo kolečko. Co říkáš? Děkuju. Tak co s tebou, kam pak tě schováme? Zbyl jsi nám tady jako poslední Bambuláčku. To musíme vymyslet nějaké pořádné místo, které Bambuláček určitě nenajde. Tak co, co myslíš? Kam tě dáme? Jo, už to mám. Mám skvělý nápad. Já tě schovám na záchod. Jo, tak jdeme, pojďte. A ty pojď taky. Tak co myslíš, Bambuláčku? Najde tě Bambuláček na záchodě? Já tě tam jdu posadit. Moc ti to tam sluší. A já jdu za Bambuláčkem, než dopočítá, abych to stihla. Tak pá! 98, 99 a 100! Kájuško, a já už jdu! Kam to ta Kájuška mohla dát? Je, tady. Ahoj Kájuško, mám první hračku! Čau Kájuš. Tady taky nic není. Kam ty hračky mohla Kájuna schovat? To je hezká fotečka, tu mám moc rád. Ahoj Kájuško, ahoj Bambuláčku. Je tady Lvíček, kam to ta Kájuška dala? Takových hodin už. Kdo se to schovává zatím? No, teda Brontosauříku, jupí, mám druhou hračku. A teď se jdu podívat do těch boxíků. Tak se ukaž, boxíku. Je v tobě nějaká hračka nebo není? Tak tady nic není. Tak jdu dál. Je druhý boxík. Tady taky nic není. Tady je hraček. No jo, ale není žádná moje. Tak nic, a jdu hledat dál. Tady je keblíček, tady je něco, co nevím, co to je. A dole je košíček, to nejsou moje hračky, já jdu. Tak, a další boxíček? Tam už něco musí být. Tady. Je tady, třetí hračka, je tady míček. A ploutvička, ta je Kájušky. Tak tady nejsou žádné moje hračky, tady to Kájuška neschová. Tak já jdu hledat. Tady taky nejsou žádné hračky moje. Tak, mám hračky. Ahoj medvídku, neviděl jsi nějakou moji hračku? Kauško, tohle je jednoduché. Mám letadýlko, mám další hračku, jupí! Děkuju, medvídku, ahoj. Žádné moje hračky, to je škoda. Tak hledám dál, jupí!
Je, ahoj počítadýlko, 1, 2, 3, je, další hračka, jupí, jupí, popelářské autíčko. Teda, děti, to jsem ale šikovný, že jo? Je, ahoj bambuláčku, neviděl jsi moje hračky? Neviděl, vej, jsem to vlastně já. Tak, kde jsou moje hračky? Tady žádná hračka není. Tak já jdu dál. Tady taky nic není. A Kájuška schovala hračky moje. Je, ahoj žabáku, neviděl jsi nějakou moji hračku, žabáčku? Je, no, je, tak já se tak... Je, tady je míčku. Je, Kájuško, na mě si nepřijdeš, na mě si nepřijdeš. Pod míčkem schovala kolečko, já tě vidím, kolečko, moje hračka, další hračka, jupí! Tady je dobrá schovka, tady by mohla, no jo, ale tady nic není. Jo, je tady moje pistolka, jupí, moje pistolka. Tady taky nic není. Kam to jenom dala? Já na to přijdu. Tady je kostiček, to je nádhera. Je, tady by to mohla Kájuška schovat. A taky, že jo, schovala moji kreslicí tabulku. Kam by schovala ty hračky? Ještě mi chybí. Ještě mi nějaké hračky chybí. Tady nic nevidím. Co to jsou za... To jsou mi povědomé nohy, ty já znám. Ahoj kamaráde, čau, ahoj. Další hráčka. Kde ta poslední hračka může být, ach jo. Taky nic, Tak tu poslední věc snad nenajdu. Ještě se půjdu podívat do studia, tam snad možná bude, já nevím. Mám jenom 9 hraček, kde ta 10. může být? Já už nevím, já byl všude. Co pak je, bambuláčku? Já mám jenom 9 hraček a už tu 10. nemůžu najít. Víš co? Tak já ti malinko poradím. Běž hledat tam, kam musíš jít, když vypiješ hodně vody. Kam když vypiješ? Už víš? Jo, už vím, Kájuško, už vím, díky, tak já jdu. Tak utíkej. Když hodně kumbám, tak chodím hodně na záchodech. Díky, Kájuško, už tam jdu. Ahoj, bambuláčku, mám 10. hračku, jupí. Děti, našel jsem všech 10 hraček a teď půjdu za Kájou do studia, jupí. Teda, bambuláčku, dneska ti to vážně šlo. Našel jsi všechny hračky. Sice na tu poslední jsem tě musela malinko navést, ale našel jsi ji. Kájuško, koho by napadlo, že schováš něco na záchodě a ještě si tam posadila mě? Ale musíš uznat, bambuláčku, že ti to tam slušelo. No jasně, mě to sluší všude, i na záchodě. No jo, prosím tě. Ale teď je čas se podívat na vaše krásné obrázky. Jupí! Překrásný obrázek nás dvou s mořskou panou namalovali Julča a Tonda. Tento parádní třpytivý obrázek nám namaloval Tomášek Bena a moc krásný obrázek nám poslala i jeho sestřička Leonka. Nás dva sestrašidly skvěle namaloval 5letý Honzík Řebíček. Šikulka i Hanička ze Slovenska, protože nás takto bambulkově namalovala. Tento úžasný obrázek, na kterém jsme taky my dva, nám namalovala Linduška Petříčková z Hovoran. Mě jako princeznu namalovala 5letá Eliška Janoušková z Telče. Skvělá malířka je i Eliška z Náchoda, protože nám vytvořila tento překrásný obrázek. Nás dva na zeleném papíře bambulkově namalovali sourozenci Emma a Dan z Chotěboře. Krásně barevnou lamu nám poslala 5letá Amálka. A jako poslední tady máme tento krásný obrázek, který jsme dostali na naší bambulkové show od Karolínky. Moc vám děkujeme! Chceš i ty vidět svůj obrázek v našem videu? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše obrázky! A
A to už je pro dnešek všechno. Doufám, že vás dnešní hra na schovku bavila. Mě bavila moc. Hra na schovku je jedna z mých oblíbených. A co vy, děti, taky ji máte rádi? Pokud ano, určitě si ji doma taky zahrajte. A taky nám nezapomeňte dát odběr a lajčík. Uvidíme se zase příště. Mějte se bambulkově. Ahoj! Ahoj!